Zakladatelka prosperující textilky nebyla vždy úspěšná a bohatá. Není to tak dávno, co jsem s tímhle budgetem běžně musela s dětmi vyjít. O to větší pochopení bude mít ve své nové roli. Já jsem váš nový dobrovolník. No pojď teda. Bude pomáhat, poznávat, ale i učit. Já jsem vždycky říkala, že jsem spadla úplně na dno. Ne, tak to ještě nebylo dno. A její peníze. Já mám takové překvapení. Se pro někoho stanou novou příležitostí. Jste neuvěřitelná. Milionář mezi námi. Premiéra pátek večer na Primě.